Plán elit a jejich nadřízených zpekel je mimo jiné zaměřen na rozbíjení tradičních rodin. Stále častěji dochází k úmyslnému odebírání dětí i z malicherných důvodů a jejich umístování do náhradních rodin, někdy i homosexuálních, čímž dochází především k citovému odcizení původní rodiny. Vyvolání strachu, nejistoty, pocitu beznaděje, tedy přesně toho, co potřebují negativní a zlovolné entity pro svůj život, v mnoha státech řádí juvenilní justice, která pod záminkou ochrany bezbraných dětí šikanuje rodiče, špehuje je prostřednictvím najatých agentur, školských zařízení a zaměstnavatelů, aby našla nebo vykonstruovala důvod pro odebrání dětí jejich rodičům. Ruku v ruce s tím je všemi prostředky podporováno jakékoliv odlišné sexuální chování a je stavěno nad přirozené vztahy mezi milujícím mužem a ženou, jak jsem už sdělil. V pozitivním stavu neexistují žádní homosexuálové, bisexuálové ani transexuálové, ti všichni jsou výsledkem genetické manipulace pseudotvůrců a jejich přisluhovačů jako absolutní bůh. Který miluje všechny bytosti ve stvoření, i ty, které odpadly a obrátili se proti mně, miluji i ty, které si vybrali zakusit tuto zkušenost s odlišnou sexuální orientací. Jen na každém jednotlivci záleží, jestli najde cestu zpět, nebo bude dále až do konce tohoto časového cyklu propadat hlouběji do negativního stavu, víte že při rozdělení lidstva hrají roli pouze vybrace lásky, vše, co nenáleží pozitivnímu stavu, bude odstraněno během výměny fyzického těla za duplikát, jsem v každém okamžiku připraven přijmout každého. Kdo má ve svém srdci lásku, vše ostatní mu přidám, platí to, co jsem řekl v těle Ježíše Krista, neboť každému, kdo má, bude dáno a přidáno, kdo nemá, tomu bude odňato i to. Co má? Moje slovo se nemění, pouze ho přizpůsobuji duchovní úrovni lidí, odkrývám stále více pravdy, pojmenovávám věci pravým jménem, protože nastal čas oddělit zrno od plev každý. Kdo se inkarnuje na tuto planetu v době transformace, je součástí tohoto výjimečného děje, i když si toho není vědom na fyzické úrovni. Všechny zkušenosti se mu zapisují do DNA a bude je moci využívat i po takzvaný smrti těla, nejen v intermediálním světě, ale i v dalších inkarnacích, proto nezáleží na tom. Jestli někdo zažije na nebe vstoupení, neboli vytržení, či převibrování, nebo ne, vzestup lidstva na vyšší úroveň bytí se týká každého, nikdo není vynechán a zapomenut.